Tak ahoj, já vás všechny vítám u dalšího videa a dneska jsem tady zase s tvořením dalšího vzorníku a tentokrát máte tady nápovědu, už to budou pastelky šutl art. Tady ty pastelky, teď si úplně nejsem jistá, jestli jsem vám ukazovala v některým z nákupových videí. Myslím si, že asi ne, protože já jsem pak na nový pastelky nákupový nedělala a chtěla jsem, že vám je takhle jako ukážu v rámci toho vzorníčku. Shut Art je sada pastelek, která je určená jak pro dospělí, tak pro děti. Je tam teda 174 pastelek. Já ještě nevím, čemu bych je měla přirovnat, neřeknu vám. Zatím jsem s nima nečmádla ani do vzorníku, nechávala jsem si to až tady jakoby na to video. Tady máme nápovědu, co všechno máme v té sadě. Takže 174 pastelek, vzorkovník, něco na způsob coloring booku, kečový papíry a ořezávátka. A pak jsou tady ještě, což tu není napsáno, jsou tu taky takový ty prodlužovače, nástavce na pastelky. Já teď odsunu tuhletu celou dozu. Pokusím se s tím nějak moc nerachotit. Ta sada jako taková přišla ještě v originál balení, takovéhle pevné papírové kartonové krabici, krásně malované, stejně tak, jak je na té plechovce. Jo, je tady zase ta stejná informace o tom, co ta sada obsahuje, tak jak jsme to měli na plechovce, na výku. Z další strany není nic. Je tady nějaký psaní, ale protože já nejsem v tomhle tom zběhla, tak vám to ani nebudu překládat. Každopádně v té krabičce pak ještě byla takováhle menší krabička, 4 ořezávátka a dva nástavce, no prostě ty prodlužovače krátkých pastelek. Jo. A to otevírat nebudu. Musím teda říct, že co jsem tam měla malinký nedostatek, tak bylo to, že vlastně dvě ty ořezávátka, oni jsou fakt jako z hodně tenkýho plastu, takže dvě ořezávátka byly jakoby ulomený. Ale to nevadí, protože já tyhle ty stejně nepoužívám. Pak, tady máme ten skečovací papír. Vzorní. No a klasika coloring book, jo, ty obrázky jsou hodně podobné tomu, co jste viděli třeba u těch hifornů, nebo u kalouru a tak, jo. Ten blok jakoby s těma papírama, to je pro mě super, to já jako oceňuji velice. Tady, pokud jde o vzorník, tak je teda o něco větší, než jsme měli u kalouru, u hifornu. Jo, je ve větším formátu. Já jsem ty pastelky nijak neporovnávala ani s jednýma už zmíněnýma. Pokusím se tak nějak posoudit až podle toho, jak uvidím, jak pracují tady na tom papíře. Zase je vyzkouším. Tady jsem do originálu a pak tady na ten černý papír. Jo, to tady mám vždycky stranou. Jinak pokud by ještě někoho zajímalo, jak vypadají ty nástavce na ty, nebo ty prodlužovače té krátké pastelky, tak jsou tady dva takhle, asi klasika, tyhle ty černý. Já to moc nepoužívám, takže, nebo ještě jsem se nedostala do fáze, kdy to použít, takže nevím, jo? co tady nebylo oproti
třeba ještě zmíněným Kalourum nebo Hifornum, nebyla tady guma a nebyl tady blender a ani gelovka, takové ty věci, jo, prostě ty byly zase tam, jo, tady nejsou. K shuttle art pastelkám, vy, kdo je znáte, asi víte, že se objevují ještě v několika variantách a různých provedeních toho balení, jo, myslím těch velikostech a tak. Jaký jsou vám ještě neřeknu. A k čemu je přirovnat takhle vzhledově? Chytila jsem pastelku, která je tady první v pořadí. Nemám ty platíčka ještě urovnaný, tak jestli jsou po pořadě, tak jak jsou tady na tom vzorníku, takže si to budu muset upravit. Jsou ty pastelky vyvedeny v tomhle tom designu, jsou krásně lehoučký, mají barevný zocelený prdelky. Trošku mě vzhledově připomínají Castle Art, nevím proč. Opatřený jen teda nápis a potom název odstínu a číslo. Jo, a jsou teda fakt jako hodně lehoučký. Ta tuha patří k těm klasickým slabším. Tak mě dejte chvilku, já si to tady trošku urovnám, aby jsme to měli po pořadě a začneme dělat na tom vzorníku. Tak teda, teď vám tady musím trošku něco říct. Jako úplně nechápu, kdo se skládal tenhle ten jejich vzorník, protože já jsem z toho tady jako těžce zmatená. Musím říct, že v pořadí ten vzorník jejich začíná odstínem maroon a následuje burgundy, což jsou tuhle ty dva odstíny, něco do červených. Každá pastelka se nachází v těch sadě naprosto jinde. Já jako nevím, jak to tohleto mají jakoby vymyšlený, nebo jak to má na sebe navazovat odstínově, ale proč to mají takhle nesmyslně zpřeházený? Já jsem čekala, že tam aspoň bude nějaká udržená taková ta jejich klasická škála toho, jak oni ty odstíny řadí. Ale v tomhle je takovej šílený chaos, že já teda fakt jako nevím. To jestli budu hledat každou pastelku, tyjo, a budu muset potom, jo, tady třeba 151, už je zase tady, kde byla ta burgundie. Teda burgundie, ta marunka. A schválně, jestli tady je stovka. Ne, je tam zase 0,10. Že já vůbec netuším, jak tohleto je tady jako myšleno na ty barevné kombinace. Proč to nemají teda daný podle toho, jak to mají v těch vzornicích, kde já jako budu hledat zase stovku. Toto je ideálně tak na to, abych jako vyskládala komplet ty platíčka a celý to přerovnala snad podle toho vzorníku, nebo já jako úplně, no musím to, že jo, jednak když chci používat tenhle ten vzorník, tak musím prostě si ty čísla přeskládat k sobě a musím to mít tak, aby to šlo za sebou, abych nemusela potom celou dobu tady stápat a hledat. No je to teda jako kravina obrovská z toho, z mýho pohledu. Tohle to je, já nevím. Takže tady bych asi řekla, že první fakt jako nedostatek v tomhle tom sestavení toho, jak oni to tady mají naskládáno.
v těch kalourech i v těch hifornech měli aspoň ty pastelky přímo naskládaný, takže jste je měli s minimálním rozdílem, aspoň tak, jak šli po sobě v tom vzorníku, ale tady já prostě nevím, co tady kdo dělal, ale tohle vůbec nepasuje na sebe, pro boha. Nevím, budu si to tady muset zase takže trošku složit, a tak mě dejte chvilku, já se za chvilku zase přihlásím. Tak teď schválně mrkněte, jo. Maron má být ta první podle toho jejich vzorníku. Jo, pak se posouváme dál v těch číslech, tak se jako různě mixujeme a najednou tady máme fialkovou nějakou a jdeme z fialkové do růžové. Ale jako proč pro boha? No a jakože proč bych měla mít pastelovou červenou, teda pastelovou růžovou? Což teda úplně kde pak máme tu pastel pink? Tu tam dokonce ještě nemáme. Aha, já jsem tady přeskočila nějakou. Takže co tady máme? Maroon. Tady je burgundy. Dark brown, brownish red. Light brownish red. Bright pink. Jo. Deep pink. Proč jako... Já tady jako jedu nějaký červený a z toho jedu hned do růžových. A tady mám mulberry red. A pale pink. Jako proč já to musím mít takhle jako nesmyslně? No. Takže já se obávám, že tohleto. Tady 126. Schválně ještě mrknu, co je 126. To je tohleto. Nechápu systém tohodle toho řazení vzorníku. Heater violet, to je to se tady. Nechápu to absolutně. Proč nezačínáme klasika žlutýma odstínama a tohle. Co tohle to jako má být zase za magenta. Takhle jsme měli pokračovat. A zase 48 pink. Já to prostě nepobírám, tohleto. Fakt ne. Já se tady trošku připadám. Kdybych je neviděla, tady, ty žlutý, tak bych řekla, že ty jo, mají nějaký popletený vzorník, ale tady se z nějakého důvodu začíná takto a ještě to není jako seskládaný po odstínech. Light rosy pink, kde to mám hledat? 0,86. A proč bych to měla mít takové, jako teď mně přijde, že to ani shallow pink 157. No, tady už jdeme zase někam jinam, prostě. Mně přijde tohleto naprosto 0,26 peach puff. Mně přijde tohle to naprosto nesmyslný. Toto jako je u mě takový trošku mínus, protože tady už zase jako máme po nějaké růžové zase už trošku jako scarlet, to už zase něco do červena. No fakt, takový jako mínus, to ani fresh red. Kde to mám jako hledat, pro boha? Ani nevím, co to je 0,67 za číslo. Tady jako, jo, a už zase jsme jako v červených. Co to je? Já jsem z toho tady, říkám asi po 150. v šoku, fakt. Ne, no, jako... Zatím to vidím tak, že pro mě je to naprosto nesmyslný tohleto. Ještě uvidím, jak ty bright red, ještě uvidím, jak ty odstíny budou
vypadat na tom papíře a možná bude pro mě nějaká ideálka, když si je seskládám odstínově podle sebe a tento si nechám jako by originální, ale udělám si ještě jako by samostatně na bílej papír a tam si budu dávat podle čísel, tak jak to jde postupně. Jakoby podle odstínu. Jako jinak nevím. Orange red. Kde zase je tohleto? No, jako mně to přijde úplně nesmyslný, tohleto řazení. Je to pro mě naprosto chaotický tohleto, co tady jako mám se skládaný před sebou. Ani mně nepřijde, jako že by oni v těch platíčkách měli nějaký systém, jakože jasně, někde se drželi nějaký růžový u sebe, nějaký červený, ale zase nějaký červený už byli někde jinde. Už do toho byla mixlá i hnědá a já nevím co, a teda bright orange red. To už je zase něco, co se nachází úplně někde, někde jako nevím kde. Jo, s prominutím. Takže tady mám bright orange, ale bright orange red je tady. Takže si myslím, že to, co tady vidíte teď, je veliký, veliký chaos. Já mám takovej pocit, a potom to nechat takhle jako naskládaný si v těch platíčkách, že ani nebudu vědět, který odstín má být kde, ani mě to nepůjde jako odstínově navazovat na sebe, ty pastelky. Bright orange. To jestli měli zase nějakou speciální, jako svoji řadící. Tady třeba, jako by, jo, zase to už jde malinko, jo. Tady třeba byly dvě pěkně růžový jako vedle sebe, ale co ten zbytek? Jo, teď tady už jsou zase nějaký další jiný, který toto rozhodně nejsou přece všechny červený, který by měly být u sebe. Jo, tady jsou zase červený jinde. No, ne, z tohohle nejsem nadšená. Fakt ne. Teď oranž. Salmon pink. No, jako co k tomu mám dodat? Zatím pumpky mělou. Co to zase je za odstín? To bude něco pumpky mělou. Už je tady něco jakoby zase do nějaké žluté a mám mu tady úplně někde jinde. S prominutím. No, dark yellow. Dobře. Možná, že v tom nakonec najdu nějakou logiku, ale zatím se to tak teda netváří. Hlavně tohle to šílený hledání. Co si mám představit pod pojmem dark yellow, to je něco jakože nějaká žlutá dark yellow, už jsem to našla. Jako hozená až tady pomalu před metalickýma. Nepochopím. Dobře, dobře, pořád se snažím pochopit. Desert yellow. Jo, a ta už je tady zase někde jinde, jako. No tohle je chaos. Gingerly yellow. Dobře. Ta už zase tady, až úplně před Mateleckéma. Já myslím, že dojedeme tuhleten sloupeček. Bright orange yellow. Bright orange yellow. Tuhleta. Asi dobře, chápu. No, ne, tak nechápu. Nechápu, nechápu tohleto. Jako možná někde by tam nějaká ta
logika být mohla, ale nechápu. Pro mě prostě moje hlava nepobírá takový to, že je to zařazený, jakoby, že nezačínáme klasicky od žluté a tohle, tak jak jsme naučení. Já si to asi budu muset komplet celý přerovnat, akorát teď teda nevím, co udělám s tím finálním řazením, jako jo, protože já jsem se tady dostala od stínu maroon, což je nějaká něco jako do červená, tmavá červená, po dobře bright orange yellow, nějaká asi oranžovo-žlutá, ale nemám v tom jako úplný pochopení, takže pokud si to budu chtít nechat zařazený jenom takhle podle toho vzorníku a jakoby mít to podle toho jejich vzorníku, tak si to musím přeskládat vlastně tak, jak oni to mají psaný do těch platíček. A pokud si budu chtít udělat svůj vlastní, tak si potom budu muset komplet seskládat jakoby ty odstíny od žluté po prostě tak, jak jsme klasicky zvyklí. Postrádám tady nějaký světlý žlutý nebo nějaký, jo, nějaký pěkný žlutý. Ty jsem teda zatím úplně neobjevila. Je to tady tak jako zvláštně namixovaný. Dvě jsou tam, no jako no jako nevím, jo. Tohle je dost chaotické. Takže já teda buď udělám jednu věc a to, že teda teď si to tady aspoň trošičku ukážeme, aby jsme s tím mohli nějak pracovat. Asi jo, teď se tady pokouším vymáčknout trošku něco ze sebe, abyste mě tak jako pochopili, co mám v plánu. No, prostě jak říkám, vyprázdním si tady nějaký platíčko, pokusím se aspoň s váma udělat tuhle ty první, ať vidíte, jo, nebo z toho platíčka ty první, ať vidíte to, jak jsou seřazený teď, ať vidíte, jak trošku jsou ty odstíny. A já si to pak asi ve finále urovnám podle sebe, protože tohle bude jakoby na dlouho. Takže vás tím tady asi nebudu úplně trápit. A hlavně si nesmím zapomenout, který platíčka jsem si tak jako seskupila. No, nic, jdeme na to. A teď ještě přemýšlím, co s tím černým papírem, jestli tam budu čmárat jakože postupně, tak jak to dělám tady, anebo nebo jestli si to udělám potom, až si je seřadím podle odstínu, ale jako já, jak se znám, tak já úplně nebudu chtít jako se s tím pak ještě zaobírat, s tím vlastním seřazením podle odstínu, no. To je vždycky pro mě taková bojovka. Jakože mám, když mám testovat, který odstín na sebe platí, nebo který jde pěkně po sobě a tady jako u toho se to, tak jako budu mít pomocník trošku, no, ale i tak nevadí. Tak jdeme teda na ten maroon. To je ta 032. Já si vás ještě trošku přiblížím, ať tam na to vidíte. Nebudu z toho dělat zase nějaký šíleně velký video. Nějaký dlouhý.
Ono možná, až budu mít podle toho jejich vzorníku sestavený nějak ten, nějak, nebo sestavenou nějak tu barevnou řadu, jak oni to mají tady, tak pak to třeba na mě bude působit nějak jinak, ale zatím jako je to pro mě trošku prazvláštní. Burgundy. Možná, že je tam nějaký myšlený záměr, ale já to v tom teď momentálně fakt nechápu. Dark brownish red. A zatím se mně teda nezdá, že by nějak prášili. A přijdou mě takový trošku suší. Light brownish red. I je to tak jako slyšet, že jsou trošičku jiný na tom papíře. Bright pink. No, i když teda teďka, tady jak se přidala, jo, jak, přemýšlím, kam si vás mám ještě jakože vyšoupnout. Tady jsem tekla do toho a trošičku vás ještě přiblížím. Tak. A trošičku, když se na to teď tak jako dívám, tak tam asi možná tu významnost toho seřazení začínám chápat. Deep pink. Protože mně přijde, že takhle už jako vidím tu návaznost. Co bych asi možná mohla říct, tak působí na mě, že trošičku ty barevné prdelky neodpovídají barvě té tuhy. Jo, to vidíme konkrétně tady na tom odstínu. Tady to vypadá spíš jako hodně do červena a tady je spíš jako, jako růžová. Tak. Mulberry Red. 146. Jako, no, já nevím, no to už zase jako je jinak. Ten odstín tady. Ten já už bych tady jako zase úplně neviděla. Pale pink. Prapodivné napojení. Tak nevím, jestli mají špatně udělaný ten vzorník, nebo mají jinou tu ideu toho vzorníku. Pastel pink. A fakt teda jako jsou takový suší, na mě působí. A tuha zatím bych řekla takové středně, no, do těch středních bych je řadila. Heater violet. A jako s tou prášivostí tak úplně minimálně zatím se mě zdá. Magenta.
Ale jsou to jakože za mě moc pěkný odstíny. Takže moje nechápavá hlava si možná dospěje k závěru, že se je nechá takhle seřazený. Že asi něco na tom bude. Pink. A já časem přijdu na to, co na tom je. Proč je to takhle? Jenom teda nechápu, proč to měli tak rozhozený. V těch jako platíčkách po různu mě to mohli tak jako seřadit a nemusela jsem s tím mít práci. Light rosy pink. A teď mě budou zajímat vaše názory, co vy na to. A jestli někdo třeba ví, proč to takhle je, jo, v těch zornicích a proč je měli sestavený v těch platíčkách nějak jinak. Shallow pink. Tady máme Peach Puff 026. Jako zatím bych teď teda jako vidíme, až dojedem ten sloupec, no. Zatím mě to vede tak jako k té myšlence, že by klidně i takhle jako mohli zůstat Scarlett. Ale zase, no, už tady nějaká jakože výraznější. Fresh red. No úplně jako já bych se teda zase nezařadila tady po tomhle tom odstínu hned tento. No jestli já to budu muset dělat znovu. Tak se z toho asi tady zcvokatím. Bright red. Orange red. No, tak tady už to zase nechápu. Jo, nevidíte. Jo, tady už to zase nechápu. Tohle, tenhle ten odstín tam, proč jako? Bright Orange Red. Kdy prostě někdo, kdo tvořil tenhle ten vzorník, tak jako asi plně nepřemýšlel. Bright Orange. Jako dobře, toto prosím, jo, to jako by klidně mohlo být po sobě jdoucí, jo, takhle v tom sestavení, ale Orange 08.
37 za lomping. Tak jako budíš, jo, tohle jako klíďo píďo, ale jako nechápu fakt tady ty jako no prostě tyhle ty jako který jsou tam jakože pumpkinilou. Jako hezky ty odstíny, to jako samozřejmě jsou, to jako fajn, ale dark yellow. Ty desert yellow, 53. Ginger yellow. A teď tady máme poslední z tohohle toho sloupečku platíčka 0,49. Bright orange yellow. No, takže jako já úplně fakt jsem z toho taková jakože zmatená, no, tohle z tohohle z toho řazení. Možná to nějakou fakt logiku má, že bych to tak i mohla jako eventuálně nechat. Uvidíme, jak to bude postupovat dál. Kam se budou řadit další odstíny a tohle, no. Nevím, jestli fakt jako jste v tom nějaký záměr tohleto a pak to měli naskládaný jinak. Nevím. Nevím. Jestli tady zkusím asi vytáhat ještě na další to platíčko, ať vidíte i další sloupec. Ale tím vás tady nebudu jakoby trápit a přihlásím se vám za chvilku. Tak jsem zpátky, mám připraveno na další sloupeček. Teda další, no, další sloupeček, další platíčko. Jak to říct? Ještě bokem musím dát, ať to tady nesrazím. Tak, no, je to zase, já nevím, no, prostě šílenost. Já nepochopila jsem, ale dobře, budíš. Jdem na to. Tak, mám tady 136, což je barmilu. No, tady by se docela ještě řeklo, jako proč ne, že jo, skončili jsme tamhle žluto-oranžovýma, ale 0,78 už je light ochre. To už je spíš zase jako hnědá škála, že jo. No jo, ale tady se vzorníku nachází kdesi. No, 36 light orange yellow. Tak mě tak jako teď napadá, jestli není celá tahle ta práce s tím vzorníkem úplně jako k ničemu. Autumn gold 0,16. Jako budíš, jo, třeba, prosím, pro tohle jako v pohodě, ale proč je tam tenhle?
Kanariou. Pardon. Light yellow. To ještě bych pochopila, dobře, tak jako... Cream yellow. Apricot yellow. To je taky už vyloženě hnědá. Tak proč je tady? Jako... Netuším, nechápu. A teď ejhle, jdeme na Sakuru 0,54. Z hnědé jsme se dostali do růžové. No. Nevím. Shallow orange. Já vím, že třeba mnohdy říkám, že jako mi stačí jenom vidět, jak jsou ty odstíny, jakoby, nebo jaký ty odstíny jsou, a jako nezáleží mě úplně na tom seřazení 0,87, ale ve většině případů i tak chci vždycky mít nějakou tu odstínovou návaznost, aspoň trošičku, jako za sebou. Nude 0,17. Tak ono, jako nějakou formou si to nějaký ten jako postup jako tam drží, ale pak se tam objeví něco, jako například tuhle tady, ta prostě na ní má navazovat hnědá, jako, teda ta růžová. Asi hloupost. 0,84 shallow yellow. Jinak teda jako ze mě ty odstíny jsou moc fajn. Krásný. A teď tady máme i ejhle 121 peach. A to už zase jsme odstínem jako jinde, jo. Prostě už jsme najednou v takové nějaké růžovo-červené. Nebo jestli mají vždycky nějakou jednu jakože stěžejní a od toho se odvíjí pak ta následná pále jelou. 158, toto nevím, co je teda za... Jako, tak tady v tom návaznost teda rozhodně nevidím. Prostě říkám, jako chvilku vždycky v pohodě a pak najednou tam vybombí nějaký ten odstín, který úplně vám tam jako nedává smysl. Olive yellow, 150, tady už jsme jako... Dobře, tak jako řekněme, dejme tomu, ta žlutá předchozí v návaznosti na tuhle, proč ne, to by možná i trošku šlo. Cadmium yellow. Tady už tu návaznost taky nějakou vidím zase. No ale prostě jsme se tady z růžovo-červené dostali, já nevím, pomalu k nědým. Zase okr, nechápu proč tady jako do toho okr. To prostě ani nejde jako po sobě ty čísla, jo. Kdybych třeba nad tím uvažovala tak, že třeba byl ten vzorník vytvořený v návaznosti
jakoby číslama po sobě, jo? Nebo že by tam aspoň nějakým trošku způsobem navazovali ty čísla, nebo tak. Tohle mě spíš evokuje, jakože prostě měli nějaký ty odstíny a postupně do nich jako přidávali další a další a nějak to zase jako nekombinovalo, nenavazovalo. Tak nějak asi to bude. A neuvažovali prostě o tom, že by tam mělo být sladěný, nebo by to mělo být udělaný podle toho, jak jdou po sobě ty odstíny. Light, yellow, wish, green. Jo, to už jsme zase úplně někde jinde, jo. Prostě zase úplně jiná zelená. Takhle to nepůjde. To já budu prostě muset si předělat komplet. Apple green, když jsme taky jsem zelený, že jo. Proč ta hnědá tam, jako. Brilliant green. Tak je to škoda, pro mě je to yellowish green, pro mě je to práce navíc, protože budu vlastně ten vzorník muset udělat ještě jednou. Fresh green. A nebo to tak nechat a prostě se smířit s tím, že pár odstínů mám jako někde jinde. Spring green. Light jade green. No prostě člověk chce mít žlutý u sebe, pěkně, aby šli žlutý přes ty svoje odstíny, světlejší, tmavší do oranžových, že jo. Aby vám šlo z oranžových pěkně, pěkně do červených, jo. Chcete mít hezky sladěný u sebe middle yellowish green u sebe pleťovky, jo. Chcete mít zelený hezky pěkně sladěný u sebe, tak jak jdou postupně po sobě. No, tohle je takové. Chaos. Dark yellowish green. Jo, mít pěkně všechny hnědý u sebe, všechny růžový. Grass green. Dobře, tady mám chybu. 144 je poslední, tady 148. Kiwi green. A grass green. Je, vy tam nevidíte a neřeknete. Tak teď jste koukali chvíličku mimo. Ani tohle mi tady nenavazuje, abych už šoupla semka tady někde, jakoby, jo, nebo prostě mezi. Tak. Trošku vydobeček. No, takže zase jako druhý sloupeček takhle. Jako ty odstíny krásný, no, ale tak jako tohle proč tady, že? To jako by člověk měl mít tady někde mezi, jo, do těch. Jo, a třeba jako když by teda to šlo, jako pokračovalo z těch žlutých třeba, jo, pak nějak do nějaké té návaznosti do těch třeba olivových a tak. Ale zase proč ty hnědý tady? No, moc nad tím přemýšlím. Já se ještě pokusím aspoň jedno to platíčko, že bychom teda se skládali, ať vidíte i další odstíny. Tak se zase na chviličku odmlčím. Tak jsem zpátky.
Trošku jsem tady do vás drbla, tak jste se mě maličko rozmazali, takže jdeme tuhle na tenhle ten zase sloupeček. Nachystala jsem si další platíčko. Tentokrát teda musím říct, že je to škála zaměřena na odstíny ze zelených do modrých. Takže to by teoreticky v pohodě mohlo být long green. Tím, že jsme skončili zelenýma, tak zelenýma pokračujeme. Moss green. Ani na mě nepůsobí nějak, jako že by byly jako nějak moc olejový. Fakt jako suší na mě působí. Light green. Leaf green. Mint. Jade green. No, asi je vám teďka už jasný, že dneska prostě neuděláme komplet ten vzorník, protože 174 pastelek je docela dost. Pale green. Já bych možná tohleto video rozdělila na dvě části. Zbytek bychom si mohli dodělat příštím. S tím, že bych si dodělala aqua green. A dodělala ty odstíny ještě na ten černý papír a pak byste měli možnost mít vidět porovnání na tom černém papíře, ale bylo by to teda až v tom příštím díle, protože clover green to už nám sem jako dneska časem jako nebo časově nevleze. Vzhledem k tomu už tady máme jako hodinu pomalu a no, já jsem v půlce, jo, dark green. Musím teda ale říct, že ty zelené jsou moc pěkný. A teď mě tady kliká telefon už jako, že chce už nebýt hladový. Takže doufám, že to vydrží do dokončení. Medium sea green. Ať vidíte aspoň ještě všechny ty zelený. Ty zelený jsou fakt moc pěkný. Medium green. Light olive. Proč jako nemáme olivy u sebe? Máme olivu sem, olivu tam. Forest green. Moc hezký, fakt ty zelený. Krásný. Bottle green. Tam od každého odstínu taková, jakože přesně jak jsem si představovala, aby ty zelený byly. A tolik mě tam ani netrápí takový ty běžný odstíny, kterých máme všude. A tady zase olive. Další nějaká.
bluish green. A už dáme jakoby zase do takových těch zeleno-modrých. Dark bluish green. Greenish grey. Light aqua green. Emerald green. No tak tuhle s tou barvu bych taky očekávala jako v té zelené škále a ne tady jako po aqua modré. Light sea green. Ško na prazvláštním místě zase zařazená. Light emerald green. Tak a protože už mě tady jako kliká telefon, jakože pomalu tohle, tak stejně jdeme k dokončení sloupečku azure. Já teda tohleto video pomalinku ukončím, rozloučím se s váma. A pokračování nechám na druhou část, protože fakt je jich moc, to 63 týl. Ty odstíny musím teda říct za mě, jako shuttle art, pastelky krásný. Já jsem jako překvapená, nadšená, mineral green. Teda sklapadá z tohohle toho šíleného vzorníku, jak jsem vám říkala, ale tak jako budíš. Buď se to nějak upraví, anebo dáme takhle, uvidíme ve výsledku, jak to bude vypadat. Peacock Blue. No a v příštím tom videu bychom teda si udělali to pokračování. Ještě dvě políčka, ještě vydrží snad. Pale Blue. No, jako krásný odstíny. A dostali jsme se do modrých Light Sky Blue. Takže takhle. Já si vás teď zase oddálím, ať vidíte celý ten vzorník. Takže jako odstíny shuttle art pastelek naprosto, naprosto uchvatný, krásně sytý, výrazný, nenechávají tam žádný extrémně bílý místa. Jo, za mě tak jako spokojenost. A jsem zvědavá, jak potom budou jakoby v pastelkách. No. Chaotický vzorník, ale tak budíš. Ve výsledku to třeba jako pochopím, pak možná, nebo mě to někdo nějaká dobrá duše objasní, proč takhle a proč ne onak, ale nevadí. Takže jo, tak já doufám, že se vám to video, byť kapánek chaotický, dneska líbilo a budu se na vás těšit příště u druhé části. Zatím se mějte pěkně, užívejte léta. Ahoj.